Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO 113, který navazuje na digitální učební materiál KO 104, se věnuje třecí síle na vodorovné a nakloněné rovině v laboratorní praxi. Hlavním cílem této laboratorní práce bylo, aby si žáci ověřili teoretické znalosti o třecí síle, které získali ve výuce v praktických cvičeních. Využívali jsme školní sady pro demonstrování třecí síly. Ta především obsahuje různé povrchy, a to smírkový papír, dřevěnou desku s různou zrnitostí dřeva, molitán, ale také jsme využili jiných materiálů jako železo, ocel, hliníková folie či skleněná deska. Nezbytný byl siloměr a protože jsme pracovali s různými těžkými tělesy na různých materiálech, tak jsme využívali siloměry s různými rozsahy a různým číslováním. Bylo důležité, aby si žáci pečlivě poznačili, jaké hodnotě síly odpovídá jeden dílek stupnice siloměru, zvláště když těchto siloměrů za cvičení měli několik druhů. Dalším důležitým měřením, jak vidíte, bylo určení výšky délky nakloněné roviny, a to proto, aby následně mohl být vypočítán úhel sklonu a zjistila se závislost třecí síly na úhlu nakloněné roviny. Opět záleželo na studentech, s jakou přesností měření pracovali, zda využili klasické měřidlo z laboratoře nebo používali jejich pravítka s větším rozsahem. Zde vidíte třeba ukázky různých typů siloměrů, od klasických plastových přes ocelové s velkým rozsahem, malým rozsahem. Žáci neustále během cvičení pořizovali dokumentaci, zapisovali si své údaje, aby je potom mohli včlenit do videoprezentace, která shrnovala veškerou jejich práci v laboratorní činnosti. Nechyběla také fotodokumentace, abychom mohli sledovat reálné hodnoty a materiály, se kterými žáci pracovali, a v případě, že by některé výsledky neodpovídaly praxi, tak při následné kontrole laboratorní práce učitelem bylo možné zjistit, kde byla vytvořena chyba a zda byl špatný odečet hodnot. Nejdůležitější část měření, která žákům dělala problém, bylo dostat těleso do rovnoměrného přímočarého pohybu. Zde jste třeba viděli nějaký skokový pohyb, to, že se snažili to těleso rozpohybovat silou. Až následně se jim začalo dařit těleso dostat do konstantní rychlosti a opisovali sílu, kterou působili právě v situaci, kdy se těleso pohybovalo rovnoměrně přímočaře. Zkoušeli také pohybovat tělesem na různých hranách, aby zjistili, zda obsah jednotlivé části toho tělesa má vliv na třecí sílu. Také jim později došlo, že je zbytečné snažit se rozpohybovat těleso prudkými pohyby, protože začne skákat, začne se pohybovat jinak, než bylo uvedeno v popisu laboratorní práce. To znamená, jen při hladkém, rovnoměrně přímočarém pohybu je možné odečítat hodnotu síly, kterou působíme. Druhá důležitá věc, která žákům dělala problém, bylo to, aby siloměr byl rovnoběžný s podstavou. Tedy nějaký žák skupiny se musel dívat co nejblíže experimentu, aby upozorňoval na to, že osoba, která provádí měření, má siloměr vychylený pod určitým úhlem.
Velkou výhodou byl taky správný záběr kamery, kdy při detailním záběru je možné potom vystřihnout fotografii a zjistit, jaká opravdu skutečná hodnota na siloměru má být odečtena. Nyní jsme se již přesunuli k experimentům, které souvisejí s třecí sílou na nakloněné rovině. Zde bylo velmi důležité, aby jednak žáci dokázali určit úhel nakloněné roviny a využili tak Pythagorovy věty, také aby se naučili pracovat s chybou, odečítat ze stupnice měřidla. Stanovovali několik úhlů, a to proto, aby výsledkem toho měření bylo skutečné ověření, že úhel má významný vliv na velikost třecí síly, přestože není ovlivněn součinitel smykového tření, který je po celou dobu konstantní, protože se jedná o ten samý materiál. Opět zde bylo důležité, aby byl pohyb plynulý, rovnoměrně přímočarý a aby se žáci snažili co nejvíce udržet siloměr rovnoběžný s podstavou, což třeba na tomto záběru se daří velmi, velmi dobře. Povinné bylo střídání materiálu a také pravidlo minimálně 3 měření na určitém materiálu, aby následně vypočítaná chyba měření byla relevantní. Kromě stavebnice, kterou měli žáci k dispozici, zkoušeli také jiné materiály, jako například sklo, ocel či různé typy folií, a nejoblíbenější pro měření se stala hliníková folie, protože hodnoty, které následně zjistili v tabulkách, si mohli ověřit s těmi, které jim vycházely při jejich výpočtech. Kromě samotného tělesa a vlivu obsahu plochy také určovali, jaký vliv bude mít hmotnost při stejné ploše. To znamená, že pokládali 2 kvádry na sebe a určovali, jak se změní třecí síla, nebo vyměnili třeba kvádr za jiné typy těles, aby zjistili, jaký vliv má styčná plocha na třecí sílu. Součástí veškerého měření byla také diskuze o způsobech provedení, vytváření fotodokumentace, snaha o záběry z různých úhlů, diskuze o způsobech provádění pokusů, o možnostech nahrazení jednotlivých povrchů. Po celou dobu laboratorních prací byl k dispozici vyučující, který mohl poradit se všemi nejasnostmi. Digitální technika byla pořízena právě pro tento projekt a skládala se z fotoaparátu a digitální kamery. Podívejme se nyní na ukázku jedné z žákovských prací, včetně případných matematických, faktických i technických chyb, ke kterým se v průběhu